Ahoj Dominik, zdravím vás. Dneska pro vás mám trošku jiné video než obvykle. Tohle video vlastně nebude pro holiče, ale pro chlapy doma do koupelny. Dneska se podíváme na strojky, které jsou docela cenově dostupné a můžete si upravovat vaše vousy v pohodě doma, v koupelně. Ukážeme si i pár záběrů, jak si vousy upravovat a nějakou cenovou relací, jaký stroj si třeba pořídit domů. První tady máme konturovací stroj Fuel Hair Trimmer. To je docela krásné stylové krabice. Stroj Fuel slouží hlavně pro dokončovací práce. To znamená, pokud se teda bavíme o domácí použití, primárně bych ho používal na zaholení těchto kontur kolem krku. Docela velkou výhodou je to, že provoz tohoto strojku je akumulátorový. Nikde vám nečouhá žádný kabel, časně odpojíte strojek z napájení a můžete se holit. Cenovka tohoto strojku je 2000 korun, což pokud potřebujeme i nějaký stroj, kterým budeme fousy zkracovat a fadeovat, tak dá se říct, že je to cenovka docela velká, ale abych cenovku 20 korun obhájil. Takže strojek má vysoce kvalitní a magnetický motor, který zvládne 10 000 otáček za minutu. Vydrží vám na jedno nabití až 120 minut. Balení tohoto strojku najdeme také na stavce, které mají 1,5, 4,5 a 6 mm. To znamená, pokud si teda nechcete pořizovat nějaký hlavní větší strojek na zkrácení, tak vystačí vám i tenhle. Díky těmto nástavcům si můžete vousy upravit tak, jak budete potřebovat. Dalším strojkem, který tady dnes máme, také slouží pro dokončovací práce a jdeme si ho rozvalit a podívat se na něj. Tady máme už strojek samotný. Takže konturovací strojek iStream Evo stojí 1490 Kč a slouží primárně pro dokončovací práce. Balení najdeme samozřejmě také nástavce, a to 1,5 mm, 4,5 a 6 mm. Takže v pohodě můžete strojek využít také na zkracování vašich vousů. Jak už jsem říkal, balení také obsahuje nabíjecí stanici, takže u strojku nemáte žádný kabel a nebude vám u holení překážet. Pokud bych měl srovnat tyto dva dokončovací strojky, tak Zero je za mě o něco lehčí než Fuel, ale přijde mi, že Fuel je daleko výkonnější. Pokud bych si měl vybrat mezi těmito dvoumi strojky, tak bych si vybral určitě Fuel, jelikož má vyšší výkon a pokud bych si zkracoval celkovou délku vousu, myslím si, že to zvládne daleko lépe než Zero. A jako poslední tady máme Cordless Drivo od značky Keep a tenhle strojek slouží právě primárně na zkracování vašich vousů. Doba provozu tohoto strojku je až 150 minut a nabijete ho do plné baterie za 60 minut. Má pevnou nerezovou čepel a jak jsme si říkali, tyto strojky, které vám dneska ukazuju, jsou primárně pro domácí použití, ale pokud jste začínající holič, tak tento strojek můžete klidně využít i do začátku vaše kariéry. Cenovka tohoto profesionálního akumulátorového strojku je 1690 Kč a můžete s ním pracovat pomocí kabelu i bez kabelu. Máme tady magnetické nástavce o velikosti 1,5, 3 mm, 6, 10 a 13. Díky množství nástavců, které balení obsahuje, si můžete vousy upravit na jakoukoliv velikost. Tak to jsou ony, tři strojky, které jsem vybral pro vás. Pokud já osobně bych si měl kupovat nějaké strojky na domácí použití, tak bych určitě volil něco z těchto tří. Úplně nejideálnější varianta, kterou můžete udělat, je buď koupit si jeden z těchto dokončovacích strojků, který primárně využijete na dokončovací práce, jako je krk nebo kontury, a pro zkrácování celých vousů bych určitě využil tenhle strojek. Jinak tyhle strojky jako vždycky najdete na stránkách slickstyle.cz.